just turn up the bass. Dobrý ranní večer, odpoledne. Opět vás zdraví QR3 a tentokrát u takových mých dojmů z Game Dev Tycoon, protože je kolem téhle hry docela velký hype a je to hlavně kvůli youtuberům, že jo, co si budeme povídat. Total Biscuit na to udělal úplně úžasný livestream a potom WTF Is a od té doby se to prostě rozmáchlo po celém YouTubeu. A všichni jste chtěli, abych něco natočil z Game Dev Tycoon, ale já nechci dělat přímo let's play. Pokud chcete let's play, tak se podívejte, nebo proto mi tomu neříká let's play, ale řekl tomu gameplay, nebo nějak tak playthrough. Řekl playthrough. Takže pokud chcete playthrough, podívejte se na Protomejsův kanál, budete mít v popisu videa odkaz na jeho video, bude to snad dohrávat celý, prostě projde celou hrou ve svém stylu. Ale já tu jsem dneska proto, abych vám řekl, co si já myslím o téhle hře, protože to vás třeba zajímá, že ano. Co si já tady o téhle hře myslím, protože lidi o tom říkají dobré věci, říkají o tom špatné věci a mají pravdu a nemají pravdu třeba, já nevím, a já taky určitě nebudu mít pravdu, protože každý na to budeme mít jiný názor a já nejsem žádný kritik, že ano, nic jsem si dopředu nepřipravoval, tohle co by neměla být recenze, jsou to prostě jenom moje dojmy. Tak, já jsem tady v tomhle okinku, aby se mi stopla hra. Takhle to funguje. Jedno chci říct, a to, že tahle hra má tendence lagovat v pozdějších fázích hry, a to opravdu lagovat. Tahle hra, na to jak vypadá, tak opravdu nějakým způsobem prostě je špatně optimalizovaná a laguje, ráda laguje. Takže kde to jsem, můžete se zeptat. Já jsem v podstatě v endgame, jak si můžete všimnout, rok 67. Trošku jsem zničil už tu hru a mám 1877 milionů, asi tak nějak. Takže je to vážně crazy. A jenom abyste s tím počítali, že můžou být lagy. Jo, já s tím nic neudělám, bohužel. Další věcí je, jak si můžete všimnout, tady ty okýnka. Já už prodávám svoji konzoli, moje konzole Trinity Diamond má v podstatě největší market share na trhu, takže to je parádní a tady prodávám svoje MMORPGčko. Jak si můžete všimnout, už jsem prodal 1806 milionů, což je crazy. Před chvilkou jsem jenom udělal DLCčko, protože jak si můžete všimnout, tak už starat se o servery bylo místama dražší, než co mi hra vydělávala, a to nechcete. Jinak bych musel hru stáhnout z trhu, pokud bych nechtěl udělat DLCčko. Jak si můžete všimnout, moje společnost se jmenuje Groot Societies. Societies, nebo jak se to čte. Já jsem si to nějak pojmenoval, ani nevím, jak se to čte. Tak tohle z toho je jasný, protože kdo mě sleduje, že jo, na Skyrim třeba, tak tam hraju za Groota a prostě Groot je takový moje, dalo by se říct, herní jméno, takový sekundární. A samozřejmě můj panáček se jmenuje QR3, jak jinak, že ano. Tak, já jenom to pustím, aby se mi vrátili lidi z dovolený, aby se jim dobili tady ty boostry. To jsou boostry, které můžete pustit během vytváření her. Jasný, žádný trend není momentálně. A jak si můžete všimnout, prodává se úplně šíleně moje Terra Rising. A už mám 43 tisíc milionů. Je to crazy. Tady se vyvíjí konzole a tady úplně vpravo. Tady úplně vpravo je vlastně technický lab, ve kterém můžete dělat různé blbosti. Já se na to podívám jenom, co tam můžu udělat. Můžu spustit svoje vlastní konvenci, což je vlastně jakoby, když jak je třeba BlizzCon, tak můžu mít svůj GrootCon, dalo by se říct. A tam si většinou vybudujete nějaký hype okolo vaší hry. Nicméně, já si počkám, až se dobijou tady ty blbůstky. A mezi tím, o čem bych mohl mluvit, nechám si dobít blbůstky, protože se podíváme na moji game historii, jak jsem jel. A vezmeme to úplně od začátku, pokud možno. Je toho vážně hodně, už jsem těch her udělal fakt strašně moc a moje první hra byla Feed Him a byla to Military Simulation. Já se vždycky snažím přijít na nějaký zajímavý názvy, když to nejde, tak prostě dám nějaký normální. A tohle to byl vlastně můj začátek, začal jsem vyvíjet na Commodoreu a nešlo mi to moc dobře. Další byl Ultimate Football 2001, potom byl Flight GT Racing Simulator, 40k Breasts, potom Last Fantasy 1, to je taková moje verze Final Fantasy, tak to je Last Fantasy. Galaxy Wars 1, Yar Yar, to byla myslím Pirate Adventure, ano.
Jak si můžete všimnout, že tady už mi ty čísla šly trochu nahoru. Sci-fi simulace, co bylo Lasersight, tohle je Wooden Sword 1. To jsem si vymyslel takový název na Medieval RPG, Wooden Sword. Last Fantasy 1, předělaná na Gamelink. Potom bylo New Fantasy Message, sci-fi RPG. Wooden Sword 2 a AK-47, Back to the Future, Laser Battlefield, Last Fantasy 2, New Fantasy Message 2 na PlayStation, moje první hra na PlayStation a hned měla 9, ale i tak prostě to šlo špatně místama. Tohle to bylo Hackmasters, Laser Battlefield 2, Milking Heart, Ninja Gaiden, všichni znáte Ninja Gaiden, ne snad, New Fantasy Message a tak dále a tak dále. Já bych rád našel první hru, která měla maximální hodnocení a to myslím bylo Prison Break, ale nejsem si jistý. Si můžete jenom takhle podívat, co jsem takhle vyvíjel. Dokonce i na Xbox jsem vyvíjel Bullypus 360. Popers Everywhere, to ani nevím, co má znamenat, ale prostě to existuje. Call of Duty, to mě strašně pobavilo, že moje Call of Duty Weird Action dostalo 1,25 hodnocení. Říkal jsem, OK, tak to asi ne. Last Fantasy, tohle co už byla na mojí Trinity One, na mojí první Trinity, už jsem vydal první Final Fantasy. Spore 3, ano, i Spory jsem dělal, ale mě by teďko zajímalo jenom, kde je ten Game Dev Tycoon, jsem vytvořil, za to jsem dostal achievement tady Prison Break, ale to dostalo 9,25. Já jsem si jistý, že jsem někde dostal tady 10. Prison Break Returns. Já jsem dělal Prison Break tady, že ano, a to bylo hodně velký úspěch, to byl fakt velký úspěch. A potom bylo Last Fantasy 9, World of Warcraft, to byla myslím moje první, nevím jestli to byla moje první jestli to bylo moje první MMOčko, a myslím, že jo, potom jsem ho musel stáhnout z trhu, protože stálo strašně moc peněz už na to, abych se o to staral. A potom Prison Break Returns. Ano, a to mi vydělalo 95 milionů, to bylo šílený. Říkal jsem si, ty brďo, moje první hra za desítky, super. 3D Testing 2, to jsem dělal jenom hru, abych si vylepšil 3Dčko, level na 3D grafiku, protože vy si jakoby vylepšujete všechny schopnosti, máte během vyrábení her story questy, tam dáváte a takhle, vyberete si, jakou grafiku chcete dělat. A já jsem do té doby dělal, myslím, převážně 2D hry a 3Dčko jsem neměl na velký úrovni, tak jsem jenom potřeboval si vylepšit 3Dčko, jak jsem udělal 3D Testing 2, předtím bylo snad 3D Testing. Tohle je Last Fantasy X, to mělo 9,5 už, to bylo pěkný. Tohle to bylo Denzen Central, jsem udělal na iPhone v podstatě a to byla publisher deal. Gran Turismo 2, publisher deal, abych to vysvětlil, vlastně můžete dělat i hry pomocí publishera, to znamená, jak bych to převedl do dnešního světa, třeba vidíte, že Maxis dělá třeba The Sims, ale publishuje to EA, takže jim tu hru jakoby vydává. Jo, Maxis je pod nima, takže mě tuhle tu hru někdo vydal. Jo, takže tak. Gran Turismo 2 jsem udělal už v roce, nevím v jakým, v roce 41, teprve Gran Turismo 2 na PCčko, prostě. Prison Break Booyah! Jsem si říkal, tyjo, tak když byla 10, škoda, dostal jsem 875, nedá se nic dělat. Teda online, to bylo moje další MMOčko, který jsem potom stáhnul, protože taky prodělávalo pomalu. Beyond and Above. Pets, potom jsem udělal snad Pets 2, Torment, 40k Mouse Sports, World of Warcraft 2, potom Tralala, co už jsem fakt nevěděl, co tam dát sakra za název, ale sakra to vydělalo. World of Fancraft, Patch 2, FIFA 2057, to bylo na Trinity 3, to byla moje třetí konzole. Wooden Sword Returns, bohužel, žádný velký úspěchy jsem neměl na svojí Trinity a tady je moje poslední Trinity a asi už ani nová nebude, protože mám za to, že už se nedají najít lepší technické vymoženosti než mám teď, takže není důvod dělat nový konzole. Takže moje Trinity Diamond má realistickou 3D grafiku a různý takovýhle vymoženosti a moje první hra na to byla Terra Rising, jak se můžete všimnout, tam mi vydělává do dneška, dostala hodnocení 9,5. Paráda prostě, profit už prostě neskutečný. Income, neskutečný prostě. A poslední hra byla Pets Living, já jsem to chtěl pojmenovat Pets Living, byla to pet simulace, bohužel mi to uteklo a hodnocení bylo příšerný.
Ale i tak jsem měl dost velký profit a to jenom kvůli tomu, že mám 336 milionů fanoušků. OK, tak to byla moje herní historie, jenom abyste to tak nějak pobrali. A teď se můžete dívat, jak se mi tady prodává to Tatera, to je prostě neskutečný, neskutečný. Nicméně, teď bychom se mohli podívat, jak se vyrábí teda hry. OK, něco vám o tom řeknu. Takže já si dám develop new game, nebudu dělat sequel, dlouho jsem nevyrobil novou hru. No vlastně Pets Living byla nová hra, ale to je jedno. Z začátku si vyberete, jak velká hra ta bude. Small je v podstatě indie záležitost, nic velkýho. Prostě to si představíte pod indie, třeba takový Binding of Isaac, dejme tomu. Medium, to už musíte dělat s trošku větší fanouškovskou základnou, protože jinak by se ta hra moc dobře neprodávala. A potom tady máme samozřejmě Large, co už jsou takový ty velký hry, a potom AAA, což AAA tituly vydává třeba, dejme tomu, Ubisoft. Jo, představíme si třeba, nevím, Far Cry 3, že jo, momentální. OK, potom si vyberete, pro koho to chcete udělat. Všichni? Staří anebo mladí? Já to většinou dělám pro všechny, protože nevím, já se do tohohle z toho moc toho nekoukám. Potom si vyberete topic, já už mám všechny. A my uděláme RPGčko a uděláme třeba Dungeon RPG, to zní dobře. Můžete kombinovat žánry, takže můžu udělat třeba action RPG, ale tam se potom víc kombinujou. Já potom přesně nevím, jak pracovat s těma sliderama, takže na to se vážně vybodnu. No, snad se na mě nebudete zlobit. Takže Dungeon RPG, potom si vyberete platformu, jak si můžete všimnout, mám Trinity Diamond 18,7% market share, PlayStation 4 12%, pod tím je PCčko a potom je Xbox Next, to je myslím, že Xbox Next, ano, Wii U, Mpad, Girlpad, iPad, jo, GS, Nintendo DS, Girlphone, PPS. PPS je na tom nejhůř, ale to nevadí, my si budeme vyvíjet pro moji vlastní konzoli, protože to mě ani nic nebude stát, jak si můžete všimnout. Dev cost, to znamená, kolik vás bude stát vývoj na tady tu konzoli, nebo PCčko. A já tu mám nula, protože je to moje konzole, že jo, samozřejmě. Potom si vyberete Pick Game Engine, jak si můžete všimnout, já jsem to všechno bral pomocí mýho Skyrimu, takže tohle je Lydia, můj engine se jmenuje Lydia. Kdo sledujete můj Skyrim, tak víte, že já hraju za Gruta, moje společnice je Lydia. Takže tady mám Lydia V1.0 a šlo to, tady jsem to zapomněl pojmenovat, ale to je úplně jedno. A šlo to až potuť Lydia Real V1.0. A to Real tam je kvůli tomu, že jsem vyzkoumal v podstatě grafiku, která vypadá jako reálná. Tak jsem si říkal, dobrý, tak to je na pojmenování novýho engineu, Lydia Real. Takže Lydia Real. A to je asi všechno. Ne, není to všechno, zapomněl bych pojmenovat hru. Co je taková zajímavost, tak to, že v recenzích já jsem jednou zapomněl pojmenovat hru a bylo to game hashtag něco prostě, jo, číslo něco, a ta hra byla špatná. A dostal jsem recenzi. Tahle recenze půjde po stopách nebo něco takového jména hry a pojmenuju to špatná recenze číslo 3, nebo jak to nějak tak to popsal. Jsem si říkal, dobrý, no, tak super. OK, pojmenujeme hru Dungeon RPG, se bude jmenovat, jak bys to mohlo jmenovat? Godlen, ano, Godlen Chest. Godlen je očividně nový druh něčeho, nevím čeho. A tady vidíte všechny grafiky, které mám vlastně k dispozici na tady tom engineu. Já jsem nějaký tam, myslím, nevyzkoumal ani, protože nebyly potřeba, ale můžu udělat textovou grafiku, což asi v dnešní době by asi moc velký úspěch netrhlo. 3D grafika a 2D grafika. A všechny se táhnou od V1 a myslím, že 2D grafika končí na V5 a 3D grafika končí na V7, což je taková ta reálná. Tady si můžete všimnout, kolik mě bude stát za tím vývoj hry. A jenom bych chtěl říct, jakmile odstartuju development, tak ta hra má tendence spadnout i na jedno FPS, takže taková, dalo by se říct, kolekce obrázků, jo? Takže jenom s tím počítejte, vážně nevím, co to způsobuje tady to. A odstartujeme development.
No, vypadá to, že mám dokonce 15 FPS, jo, tak to se divím, to se jen tak nestává. A tady už si můžete všimnout, jak vypadá development v největším studiu, v podstatě hodně vylepšený levely a tak dále. Tohle je všechno nastavený, řekl bych správně, na RPGčko. A tohle to taky, tady si můžete všimnout, co všechno můžete hře přidat. Lineární příběh, branching story, přesně nevím, co znamená, ale mělo by to být něco jako chytlavý příběh nebo prostě rozvinutý příběh, jo, dejme tomu. Simple cutscenes, jednoduchý cutscény, pokročilý cutscény, full motion video, interaktivní příběh, morální ty, choices jsou... rozhodnutí, morální rozhodnutí, to znamená, že prostě necháte třeba zemřít tuhle rodinu, abyste zachránili tuhle, nevím, tohle město nebo něco takového, jo, prostě, takže to jsou morální výběry. Immersive storytelling, to přesně nevím, co znamená taky, ale prostě je to jedna z nejlepších možností, protože to stojí docela dost peněz a reaktivní questy. Engine, bohužel do toho si nemůžu moc přidat, protože když tam přidám třeba Advanced Psychics, tak vidíte, že engine už se pojede jenom na 42% vývoje, protože engine je úplně dole, jo, má tady 0%. Takže to musím dát pryč, aby nezaostával multiplayer a save to cloud prostě, jo, aby to bylo v pohodě. Tady mám gameplay, ten je na 80 a tady si můžete všimnout virtual reality headset, takže si lidi nasadí nějakou strašnou helmu a jsou ve hře, jo. A tady to je na 95%, což si myslím, že je ještě OK, takže to takhle nechám, mám tam character progression, skill tree a gamepad podporu, protože to vyvím na konzoli, že ano, takže tam gamepad chce být. Tak, OK, a teď se uvidí... jo, jasný. Co jsem tam bylo? Tam bylo Engine Joe, Story Questy, myslím, a ještě tam něco bylo, ale nevím co. No to je jedno, jenom jste si mohli teďkom svinout, že jsem použil ty boostery, který vlastně přidají tady těm lidičkám, co tam na tom pracují, trošku, no, dalo by se říct, že jim to přidá drogy do kafe, takže oni potom prostě tam sázejí strašně moc. Ale takhle vypadá v podstatě vývoj Endgame studia, dalo by se říct. Research body, prostě to už můžu vypnout, si myslím, že ten research lab, protože to nepotřebuji vůbec tolik bodů těch research, protože už není co zkoumat. Tak, tady si můžete všimnout, že těm lidem tady přepracovanost stoupá. 100% je OK, to je prostě perfektní, když je to na 100%. Když to přestoupne 100%, tak už to není tak dobrý. Jo? A všichni lidi můžete nastavit na nějakou specializaci, takže tady ten člověk, si myslím, že má tady v závorce engine, takže ten se zaměřuje na engine. Tak se jenom podívám, jestli je to správně, měl by být. Dialogy dělá Jessica Moss, level design, na to snad tady, mám tady. Level design dělá Dino Vitti a AI dělá Charlotte tady. Takže dialogy, level design a AI. Takže dialogy, level design a AI, dáme jim tam ten boost a teď to přesně spadlo na 1 až 0 FPS. A nevím, opravdu nevím, co to způsobuje, moc rád bych to věděl. Ale jak jste si mohli všimnout, předtím to jelo prostě krásně, jo. Ještě dalo by se říct, že OK, na tuhle hru 15 FPS bohatě stačí. Ale teď jako 1 FPS, to už je prostě strašně zpomalená hra a díváte se jenom na kolekci obrázků, jo. A k tomu vám tam hraje hudba. Takže to je jedna taková velká nevýhoda téhle hry. Nevím, vážně nevím, co by to mohlo způsobovat. Možná to, jak se tam toho děje moc, že se vážně toho moc počítá, jo. 6 lidí pracuje na jednom projektu, teďkonc všichni musí produkovat nějaký tady ty čísílka, hází se tam bugy, všechno se tam hází, vyvíjí se research pointy, že jo, ještě k tomu se prodávají konzole, nějaký konzole jsou chybový kousky, takže to musí vlastně váš hardware lab opravovat, prodává se tera, teď všechno se to počítá, kolik dostáváte peněz, kolik přicházíte, kolik fanoušků, počítá se čas, že jo, a ještě něco dělá ten research lab, takže... Děje se toho hodně, ale nemyslím si, že by se to nedalo nějakým způsobem udělat. Já nejsem žádný herní vývojář, ale myslím si, že by se to dalo krásně udělat tak, aby to fungovalo normálně. Teďkonc mi tady vyskočilo, že bude Game Convention, což je něco jako E3 a já už si můžu v pohodě dovolit Large Boot každým rokem. Takže si vyberu Large Boot, což mě bude stát 1,5 milionu, abych tam měl velkou plochu, ve který budu moct představit svoje nové hry. Hype tady se... vytváří
jenom díky mým fanouškům, v podstatě já jsem nedal nic do marketingu, ani nepotřebuju, protože hype mám dost velký a fanoušků už mám taky miliony, takže nepotřebuju vůbec generovat svůj vlastní hype okolo hry. Vlastně to je to, jak se na to ty lidi těší, jak je to mezi lidma ta hra v podstatě. Nevím přesně, co to číslo znamená, to neznamená 100%, že 126 lidí se teď v tuhle chvíli na tu hru těší, ale nevím. Rád bych vám řekl, co přesně tohle číslo reprezentuje, ale bohužel to vám ta hra neřekne. Ta hra vám neřekne spoustu věcí. Vy vyvinete špatnou hru, která dostane strašný hodnocení a vy nevíte proč. A to je strašně špatně, protože prostě se v tom potom ztrácíte. To se mi na té hře opravdu nelíbí a byl bych rád, kdyby se to nějakým způsobem opravilo, ale je to taková věc, která není lehká na opravení. To je prostě špatný herní design tady té hry. Prostě jo. Je to úplná škoda, protože vás to takzvaně nutí buď to u toho prosedět strašně moc času, na což já teda čas rozhodně nemám, prosedět u podobné hry strašně moc času, anebo jít na Wiki a tam si zjistit, proč vaše hra neměla úspěch, co jste udělali tady v těch sliderech špatně, co se děje prostě, jo. To se mi strašně nelíbí tady na té hře, je to strašná škoda. Takže posuneme se dál, tohle je poslední development stage. A tady si vyberete grafiku, takže mám Stereosophic 3D grafiku, to přesně nevím, co znamená, ale přidává to něco do 3D grafiky, takže proč ne, mít to tam, super, 3D grafika V7, super. Teďkonc mě trošku zavráží ten sound, přece jenom mít surround sound, OK, ale taky bych chtěl mít soundtrack, že jo, když si dám soundtrack, tak už mám 56%. A jaká hra dneska existuje bez soundtracku? Já bych řekl, že moc ne. Pokud ano, tak jsou to indie hry, rozhodně ne AAA záležitosti. Takže sound, ačkoliv na RPGčka se vůbec nehodí, jo, ta progrese těch her posléze let se nijak nemění, takže když jste začínali v 80. letech, tak samozřejmě sound na RPGčkách vůbec jako jo, to bylo píp, pup, pup, píp, pup, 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 jo, takže to chápu, ale postupem času i ten zvuk v těch RPGčkách prostě začal hrát určitou roli. Když si vezmete Final Fantasy, tam prostě velkou část hry hraje ten zvuk. Hodně lidí si pamatuje tu hru kvůli zvukům, ale tady v té hře se to nemění a možná, že je to škoda, možná, že ne, těžko říct. Bylo by to možná ještě víc matoucí, jo, člověk by přišel na začátku, že jo, dobře, na RPGčku nepotřebuji vůbec žádný sound a postupem času by se to úplně změnilo, takže by vlastně potřeboval sound a by si řekl, sakra, co se děje. A nevím, prostě je to takový divný, jo, tady s těma sliderama, vůbec jako není to zrovna nejlepší řešení asi, ale nevím, jak jinak by se dalo vyřešit, jak říkám, nejsem žádný herní vývojář. Takže soundy, bohužel jenom surround sound, nic víc s tím nevymyslím. A world design, tady můžu nasázet úplně všechno, protože ten je do maxima, že jo. Open world, otevřený svět, cyklování dne a noci, virtuální ekonomika, realistický počasí, dynamický svět a bohatá backstory. A to je všechno, vidíte, podařilo se mi mít lidi maximálně na 100%, což je super, dostanu za to bonusový XPčka do levelu a kliknu na OK a jedem. Ano, opět se vracíme do fáze jednoho FPSka. Nevím, co tohle co způsobuje, říkám znovu. Ale pozor, tyjo, teď mi tam naskočilo 8 FPSek, 7, tyjo, jo, už to trošku jede. A to bylo kvůli tomu Game Convention. To je jasný. Tady si můžete všimnout, tady je moje prostě obrovský sazeniště, tady mám všude svoje hry a tady vidím, kolik lidí se přišlo podívat. Groot Societies, Deep Golden Chest, ano, Godlin Chest a moje konzole. Což mi trošku zvýší prodeje na Terra Rising na konzoli, už se jich prodalo 9 milionů a taky hype na mojí nový hře, to si všimněte, teď mám 146 a teď už 390. Ano, navštívilo mě 3 279 000 lidí, což je luxusní a dostal jsem se na první místo navštěvovaných budek v tomhle roce. Paráda. Přesně to se mi líbí. A mezi tím už jsme si vydělali 53 milionů. Začínal jsem s kolika? 32 milionů, teď už mám 53, jak říkám, já už jsem tu hru rozbil, já už v podstatě se můžu jenom dívat, ale musím si dávat hodně pozor na tady to, protože jak si můžete všimnout, tolik, 637 milionů,
53 tisíc milionů mám a 656 milionů mě stojí měsíčně se starat o servery Terra Rising. Takže jakmile se ta hra prodává míň, než kolik mě stojí ty servery, tak už je to hodně alarmující pro mě, protože je to vážně stará hra. Nebo stará. Ne stará, tak je stará. To znamená, že už jí má strašně moc lidí a to znamená, že mě ty servery stojí opravdu strašně moc peněz. Takže si nemůžu dovolit na tom prodělávat. Dobrý, žádný silný momenty nemá market, prostě všechno se prodává úplně stejně. Hype už budu mít na 500, takže tahle ta hra se bude prodávat, i kdybych dostal 1-1-1-1 od recenzentů. Nepoužil jsem svoje boosty, tak to použiju teď během opravování bugu, protože proč ne, že jo? A mám za to, že na designu bych mohl mít rekord. Nejsem si tím jistý, ale možná, že ano. Bugu je tu strašně moc v téhle fázi vyvíjení her, ale tak to se dá víceméně pochopit. Protože je to obrovská hra, že jo, tak tam těch bugů bude víc. Oni to opraví celkem rychle. Další věc, co se týká těch MMORPGček, tak mám takový pocit, že já jsem, než jsem vůbec začal dělat tohle video, tak jsem na to vyvinul expansion pack, aby se to víc prodávalo. To se zařídilo a teď jsem vyvinul novou hru a už by bylo na čase vyvinout další expansion pack pomalu. Jo. Takže to se mi tak jakože nějak moc nelíbí, že vlastně vás to takhle nutí často dělat ty expansion packy, ale a co neděláte? Já mám takový dojem, že tu hru brzo stáhnu z prodeje, protože se jenom všimnu, už mě to skoro bude stát 1 000 milionů, což je 1 miliarda, že jo, měsíčně se o tu hru vůbec starat. A to se mi nelíbí, to se mi vůbec nelíbí, ale prodává se zajímavě. OK, já jsem si nevšiml, že už máme v podstatě hotovou hru, takže jenom počkám tak a vypustíme to do světa. Máme nový rekord v tom, v designu. A spoustu level upů, yes. Tady ten týpek vyleveloval, takže už bude chtít víc peněz měsíčně, ale to mě vůbec netrápí. Level design a 3D grafika se nám vylepšila ještě. OK, release game a teď musím ty lidi poslat na dovolenou, protože jsou úplně, úplně umírají. Tak, ty jsi zvýšil to. Jaký člověk by po vás chtěl, mi řekněte, 116 000 měsíčně ještě dolarů? Žádnej. To by tu společnost musel vlastnit. Pane bože. To nikdo takový plat nemá, normální developer, to neexistuje. A přišly nám recenze, tak jak jsme na tom příšerně, jsme na tom příšerně. A se stejnýma sliderama a se stejnýma volbama jsem udělal i expansion pack na Teru a to dostalo 8 a 1 7, myslím. Takže ta hra je vážně random, nemůžete mít žádnou speciální taktiku, ale tak já si myslím, že jako to je pochopitelný. I normálně studia, které dělají všechno to, co udělali dřív, jako třeba dobře, tak se jim to třeba nepovedlo a udělali to špatně nakonec, jo. Takže jo, tohle je celkem, dalo by se říct, realistický. Prodali jsme 27 milionů kusů v jednom týdnu, takže mě opravdu nějaký recenze už opravdu netrápí v téhle fázi. No, ale může vás to trošku zabít na začátku. Já než jsem se dostal tady do tady té fáze, tak mě to stálo asi 6 pokusů. Jo, tohle je moje nějaká 6. hra. Takže vážně není to jednoduchý. Už jsme prodali 78 milionů. Je to vážně crazy rychle. Já mám za to, že bych asi už tu Teru dal z marketu, protože brzo mě tak pošle do hrobu akorát tak. 100 milionů jsme prodali, super. Ve 3 týdnech prodat 100 milionů kusů, to se ještě žádný hře v historii nepovedlo, myslím. Tak, ano, bla bla bla, bla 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 bla. Zajímavost, váš paňáček nikdy nepotřebuje jít na dovolenou. My se podíváme na research, kde je research, ne, to musím... To mělo být někde tady, ne? Čekaj, tak si klikneme na mýho paňáčka. Nebo taky ne, že jo, může se mi tam hodit jedno FPSko. Šup, říkám, že si kliknu na svého paňáčka, tak research, podíváme se, new topic, no, nic už nemůžu researchnout, už v podstatě jsem v endgameu, už nic novýho se tady neděje. Tak jo. Už jsme prodali kolik? 214 milionů kusů, prostě mazec, jako jo. Nevím, jak se s tolika miliony kusy propadáváme v žebříčku prodeje, jo, ale to je úplně jedno. To je úplně jedno, důležité, že to vydělává. A Terra Rising už mě opravdu začíná stát víc než a to o dost.
Takže můžu teďkonc buď to udělat rychle DLCčko, anebo takhle udělat tady to, kliknu na to a take off market. Je to škoda, prodalo se toho 6 miliard, ale už ne, už mě moc stojí ty lidi. Teďkonc mi přijde nějaká zpráva, jasný. Vidíte to? To je prostě 111 miliard mi ta hra vydělala. Jo, samozřejmě i něco prodělala, protože ty servery něco stojí, ale to je šílený, ty MMOčka. Teďkonc přijde zpráva, jasný. We just got word that Grid Societies is retiring its MMO game Terrorizing from the market. The game has been on the market for 51.6 months. To je kolik let? Pane bože, nějaký 4 roky a něco. A rack it up over, jasný, 6 miliard v prodejích. Terrorizing was likely not profitable anymore. To máte pravdu, už to nebyl žádný profit. As the maintenance costs were likely larger than the income. Přesně tak, to jste odhadli. Fans of Terrorizing has voiced complaints with one fan saying, I love Grid Societies and played Terrorizing a lot, but now that they took it off the market, I don't know what MMO I should play. Ano, zbožňuju Grid Societies a hodně jsem hrál Terrorizing, ale teď, když už je pryč z marketu, tak nevím, jaké MMOčko budu hrát. Kdyby tak aspoň Grid Societies udělalo nový MMOčko, tolik bych se nezlobil. No jo, možná, že nějaký MMORPGčko někdy udělám. Jasný, pořídíme si Large Boot, když nemáme v podstatě co ukázat, krom Trinity Diamond. Můj Golden Chest asi se za chvilku dostane z marketu pryč. No, ale já bych řekl, že už tady není co víc o této hře říct. Všechno jsem vám tak nějak ukázal. Ta hra není zdaleka perfektní. To stoprocentně ne. Je tam spoustu herního designu, který je prostě špatně udělaný. Prostě je to špatná hra ve spoustě místech. Ta hra vám neřekne, co děláte špatně, proč jste zkrachovali, ta hra vám poradí třeba. Neměli byste si zařizovat plnou prostě kancelář lidí, dokud si nebudete jistí, že na to budete mít, nebo nevyvíjejte konzoly, pokud si nejste jistí, že na to máte peníze a tak dále. To je všechno strašně pěkný, že vám tohle ta hra řekne. Ale to hlavní, a to je to, co se týká vývoje her, to kolem toho, čeho se to točí, tahle ta hra, to vám řekne úplný prdlajs. Sem tam vám řekne, RPG a fantasy je dobrá kombinace. Oh, you don't say, hro, vážně? Takže to vám řekne třeba tady to. Nebo vám řekne, je dobrý, že se tolik zaměřili na technologii. Jo, v té hře. Takže víte, že ty technologické věci, že jsou OK na tady na tu kombinaci her. Ale oni vám to neřeknou vždycky. Řeknu vám to sem tam a ani to není konkrétní prostě, jo. Neřekne, jo, myslím, že se tam objevuje, že jejich zaměření na grafiku sloužilo téhle hře dobře. Super, vím, že tady ta kombinace je dobrá, když tam dám být grafiky, paráda. Ale je to tak strašně vzácný, tohle, tady ty rady, a ani nejsou konkrétní, že prostě jste ztracený, pokud nepoužijete Wiki. Já jsem Wiki použil jenom na to, abych věděl, jak se teda dělají správně RPGčka. A i tak, když víte teda správnou kombinaci, tak se to strašně liší, ty vývoje prostě, známku dostanete špatnou, dobrou a nikdy nevíte prostě proč. Nevíte proč, protože vám to ta hra prostě neřekne a nemáte žádnou možnost to zjistit. A taky se samozřejmě ty lagy, že jo, ještě jednou to vytáhnu nahoru, prostě ty lagy jsou takhle v endgameu nepřijatelný, prostě to se musí opravit postupem času, pokud ne, tak nevím, prostě už tou hru asi moc hrát nebudu. Ale tady té hře jsem věnoval strašně moc času, 6 zkrachovaných společností. Hrál jsem to během doby, co jsem byl nemocný, jsem nemohl dělat videa. A řeknu vám, strávil jsem u toho až moc času. Strašně moc, protože po dlouhý době mě opravdu hra chytla tak, že jsem jí hrál v podstatě non-stop třeba 10 hodin. A jelikož jsem takhle dlouho, strašně dlouho nehrál hru, takhle dlouho v kuse, mě mi to přijde jako ztráta času, protože v podstatě nic neděláte, tak už mi z toho nebylo úplně dobře. Takže jsem to tenkrát vypnul, říkám, ne, musím odejít. Ale je to zajímavá hra. Pokud byste si chtěli zkusit něco podobného a máte Android, tak Game Dev Story. Hrál jsem to, zkoušel jsem to. Je to superová hra taky a je to možná líp udělaný než tady to. Těžko říct. Ale to už je úplně jedno.
Já vám děkuji, že jste se dívali, doufám, že teď tak nějak víte, co si o tady týře myslím já. Nebyla to žádná recenze, neberte to tak. A to bude všechno. Takže jak jsem říkal, v popisu videa máte playthrough na Protomace, můžete se jít podívat, pokud vás zajímá playthrough, jak to vlastně začíná od začátku. A to bude všechno. Děkuji vám, že jste se dívali a mějte se jak chcete lidi. Pokud právě ty jdete spát, tak dobrou noc.